V okienku o prírodzenej ceste zachovania svojho zdravia aj dnes privítame pravidelného hostia, fitoterapeuta a aromaterapeuta Karla Hádka. Dnes budeme hovoriť o látkach, s ktorými vlastne aromaterapia pracuje. Dobrý deň, pán Hádek. Dobrý den. Ako by sme mohli rozdeliť tie preparáty, s ktorými pracujete, ktoré používate? No, to je velice obtížná otázka, abych řekl, já sám nevím, ale každopádně každý preparát splňuje nějaký účel. Takže třeba na koupele se používají koupelové oleje, na sprchování sprchovací oleje, intimní hygiena, preparáty pro intimní hygienu, pro malé dětičky to nejlepší, takže tady je dětská kosmetika, na opalování. Já bych řekl, v podstatě ta aromaterapie nám nabízí možnosti vyrábět preparáty opravdu od hlavy až k patě. Tie látky, z ktorých ich vyrábate, sú tiež rôznorodé. Ty jsou velice různorodé, tady se jedná o speciality, které se vyzískávají z rostlin. To je ta koncentrovaná síla. On tady existuje, v celé té fytoterapii existuje termín léčivé rostliny a některé léčivé rostliny, nebo ty různé léčivé rostliny obsahují různé látky účinné. A my tady máme velikánskou skupinu takzvaných siličnatých rostlin, a to jsou rostliny, které obsahují éterické oleje. Když si rozříznete třeba tady pomeranč, zmačknete šlupku, tak z toho stříká ten éterický olej pomerančový, čili že pomeranč, ta šlupka, je siličnatá, je zásobník těch siličnatých látek. To samé platí o citronu a dalších citrusových plodech. Když se podíváte na borovici, tam má několik éterických olejů, třeba v šiškách, ten se prakticky ale nepoužívá, hlavně z borovicového jehličí, smrkového jehličí. Když se podíváte na růži levanduli, tam je to v květech, čili že růžové dřevo, santál, to jsou oleje, které jsou ve dřevu, že jo? Čili v každé té rostlinné části se může něco nacházet, nebo každá rostlinka to skovává někam jinam. Takže máme tie rastlinné a éterické oleje. Sú ešte niektoré látky iného typu, ktoré používate? No, ono je tohleto těžko definovatelný. Já mám za to omezovat se jenom na aromaterapii a nevyužívat některých věcí, které s aromaterapií z tohoto vyloženě technického hlediska nemají nic společného, by bylo škoda. Když se podíváme, my jsme se tady v jedné z relací bavili o eleuterokokon, sice taky obsahuje nějaký éterický oleje, ale to je žádná celá 0,0 nic a ty účinné látky leží úplně někde jinde. V aromaterapii třeba používám ve velkém množství preparátů jako základní olej, takzvaný lubovníkový macerát, že jo? A ten lubovník obsahuje jako účinnou látku takzvaný hypericin, nebo spíše bych měl říct hyperocidní komplex. A tady ty věci v principu nemají s aromaterapií nic společného. To je červený rostlinný barvivo, proto ten třezalkový nebo lubovníkový olej má takovou tu krásnou, červenou, velice zajímavou, teplou barvu. Jo? No pochopit, tam by se našlo těch látek víc, když se podíváme na základní oleje, to jsou ty rostliny neboli mastné oleje, v principu nemají s aromaterapií taktéž nic společného, krom toho, že bez nich by aromaterapie nemohla obsahovat, protože to jsou ty nosiče těch účinných látek, těch éterických olejů. Pod pojmom prírodná kozmetika sa dnes predáva a propaguje v kozmetickom priemysle takmer všetko, aj keď v skutočnosti často tieto výrobky ku kvetom, drevinám a rastlinám ani neprivoňali. Aromaterapia naopak pracuje výlučne s nimi. Už když jsem s tou aromaterapií začínal a tenkrát v podstatě bylo hroznou módou přírodní kosmetika, tak vlastně nezačínal s aromaterapií, ale s přírodní kosmetikou. Vzhledem k tomu, že tento termín není definován, tak přírodní kosmetika je všechno i jed na myši, že jo? To je otázka, co si kdo jak pojmenuje. Takže jsem to přejmenoval na aromaterapii a ten důvod je ten, že tam jsou používány ty siličnaté rostliny. A ve chvíli, když se díváme, tak v podstatě my tam potřebujeme ty účinné látky a potřebujeme ich nosiče. O prírodných a syntetických látkach v kozmetike a ich účinkoch v relácii Zdravo budeme pokračovať na budúce.